Čus lidi, zdravím vás z našeho videa a tohle bude jen taková rychlá informačka, ve které si řekneme, co se ohledně tohohle kanálu teďka bude dít a co se děje momentálně a jdem teda hnedka k prvnímu bodu. Pro ty z vás, co sledují Minecraft, tak vědí, že je tam dost špatná kvalita hlasu, ale pro ty z vás, co sledují Minecraft i Clash Royale, tak vědí, že Clash Royale mám lepší hlas, lepší kvalitě. A důvod toho si hnedka teďka řekneme. Ty Minecraft videa, ta naše Command Mod série, je přetočená asi tak 3 měsíce, z doby, kdy jsem ještě měl starý mikrofon. A pokud vás zajímá teda, co jsem za mikrofon měl, hned se ukážem. Ano, používal jsem tenhle ten mikrofon u těchto sluchátek, takže už asi chápete, proč tam je tak špatná kvalita. Takže přesouváme se k bodu číslo 2 a to je, že Command Mod série skončí. Proč? Důvod je docela jednoduchý a to, že je tam fakt malá sledovanost a myslím si, že to je hlavně díky dvou věcem a první z toho je, že to je špatná kvalita hlasu a druhá věc je, že to je série. A pokud je něco série a něco má špatnou kvalitu a tak to pokračuje na sebe, takže to ztrácí sledovanost, protože nikdo nechce vidět prostě videa ve špatné kvalitě. Budeme teďka mít další nové dvě série. Jedna z nich se bude jmenovat Command Battle a druhá z nich budou prostě nějaké mapy, co budeme s Lalanou natáčet. A to je asi tak to, co máme připravené do budoucna, už máme něco i málo předtočeno. Teďka by měly teda vyjít ještě dvě videa s tím starým mikrofonem z Minecraftu a potom už budou chodit samý nový videa s novým mikrofonem, takže budou v dobrý kvalitě, takže doufám, že ta sledovanost na tom třeba stoupne. Další věc, co bych moc rád natočil z Minecraftu, je Minecraft versus realita. Pokud se mi to povede, tak něco takového natočím, je to dost populární teďka na té mezinárodní scéně, takže no, bylo by to zajímavé, nebo točit takové ty věci, 10 věcí, co jste nevěděli o něčem, to by bylo docela zajímavé podle mě. Z Clash Royale teďka budou vycházet videa taky v lepší kvalitě, než vycházely doteď. Možná jste si všimli, že ty poslední dvě, to Executioner a taky ty změny, takový ty Balancing Change, byly inspirovány Orange Juicem, což se mi moc líbí a v takovémhle stylu videí bych moc rád pokračoval. Ale uvidím, jak to budu zvládat, je to dost těžký, některý z těch videí mi trvá třeba i 15 hodin udělat, takže to není žádná sranda, když jako sranda to je, ale zabírá to dost času, takže uvidím, jestli to budu moc pokračovat v takovýhle kvalitě. Nebo ne, uvidím. Pokud jste viděli můj trailer na kanál, tak víte, že jsem v něm říkal, že připravuju pořad 2 plus 1. Už mám dvě scény natočený a jedna mi chybí, takže až to dám dohromady, tak vám řeknu. Abyste teda věděli nějaký detaily o pořadu 2 plus 1, tak bude to mít teda délku asi 10 minut a bude se teda logicky skládat z nějakých 3 scének. První z toho bude reakce, druhý teleshopping a třetí bude nějaký vaření, takže podle mě si máte určitě na co těšit. To by bylo všechno, co jsem chtěl říct. Já doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jsem zodpověděl všechny otázky, které jste měli ohledně tohohle kanálu. Každopádně tohle by bylo teda konec a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, čus!